Dnes zde byla akce Miroslava Kučery Světlo po kapsách. Dnes tu bola akcia Miroslava Kučera Světlo po vreckách. Jsem rád, že jsme se tady sešli a chtěl bych poděkovat tady předchozímu interpretovi, panu Kučerovi. Tiež som rád, že sme sa tu stretli a pánu Kučerovi taktiež veľmi pekne ďakujem. Dále bych chtěl poděkovat Jirkovi Svěrákovi z Adamova. Jirkovi Svěrákovi hlavne by som chcel poďakovať. Potom bych chtěl poděkovat majitelům tohohle podniku. By som rád podotkol túto na poznámku, by som rád zareagoval. Pane raditeľa, mená sa neprekládajú. Ešte raz, keby som mohol poprosiť, ja som premýšľal o tom dotaze tuto. Dále bych chtěl poděkovat majitelům tohohle podniku. Ďalej by sme chceli tiež poďakovať pánom podnikateľom, ktorí to tu provozujú. Dále bych chtěl poděkovat starostce města Blanska. A pani tiež, ďakujeme. Dále bych chtěl poděkovat Rostislavu Bočkovi z Kamnářské ulice. Rastio Boček je dobrý chalan a tiež mu ďakujem. Dále bych chtěl poděkovat vám všem. No, aby sme sa nepreďakovali. Tak